asi jsou, my bylo se mi kurve, co vírají zvířata, že Animal Liberation, klec. Poprosit, vykouše, budeme ctít naše celé okolí,
kterýmu tu dneska jsme. Jožko, pozdravám. Děkujeme vám všem, že jste přišli, děkujeme kapelám, že dorazili. Moc si toho vážíme. Takže prosím, Vika. Dorazí ho, Vika. Vík už je tady. Takže jo, hele. Já budu kecat chvilku, takže můžu kolesit připravit. Ještě si zlaté, my na to vůbec nemyslíme. Já jsem zase za úkol. Protože je to super vědět, že jsme tady na správné straně barikády. Že tady máme sami dobrý lidi, který prostě jsou... Nejsme na fotbalé, ty vole. Tady kdo nemá zelené, se cítí černý. Já jsem dostal do školu. Ty příbramský, ty dělají, ty vole. Jsou na vědětě. Příbram! Oj! Takže, kdo je tady odkaď? Příbram! Kvůli tady týhletý partě pěkný opic tady Budějnickej naštěv. A je super, že tady všichni jste. A je skvělý, že jste fakt chtěli z takových dálek, kromě kapel, který byli pozvaný, ty přesmysleli. Ale já jsem dostal za úkol, musím připravit nějakou dlouhou řeč. Prej mi to kecá, tak proto asi to je jediný důvod, proč jako já mám vždy tu desku. A protože mě mají kluci rádi. Já mám kluky takový hrozně rád. Jdeme na těch kluček. Hooligans! Antifa! Hooligans! Antifa! Hooligans! To je důležitý teďka, ty vole. Počkejte, kurko, s tím fotbalem, ty vole, kurva. Nech tady dneska není fotbalem, je konzík. Hele! Jde dál kolo. Parta pankáčů, tady odsaď z Budějc, který začali hrát před rokem a rok se s rokem sešel a mají tady velkou tuhlenstu desku. Punks for Punks, všichni to víte, že jste to četli na plakátech, všude možně, kde se to k vám dostalo. Jednáci kluci dokazujou, že dnešní netržte už ubyt kurva, vole. Já nechci něco říct důležitýho, ty vole, tak počkejte chvilku s tím řevem. Tyhle kluci dokázali to, ty vole, že prostě punk takovej, jaký je, funguje v dnešní době, stejně jako fungoval dřív a dokazujou to, že bude fungovat i dál. To bylo moudro jak svině. A pivo, to je taky dobrý. Takže, je vás tady spousta, bavte se skvěle. Trole! Udělejte pořádný bod. Výměnu! Ať to stojí za to, ať na to dlouho vzpomínáme, hlavně zítra já, až budu uklízet. A teď už teda přijdu k tomu, proč teda tady vlastně stojím a plácáte nesmysly. Mineral Koleos natočil desku. Je opravdická, jo. Není to žádný fake, je to opravdický, slyšíte to? Je to CDčko, jaký má bejt. Chtěli jsme jí poctít rumem, jenomže ve všech kšeftech tady okolo, jako všichni pankáči koupili rum a žádnej jim nezbyl. Takže, já jsem se rozhodl, podržte rum, že vezmu to nejlepší, co tady máme. 16 stupňový budvar, který radši dělají ve třetinkách. A protože to je jenom ve třetinkách, tak jsem si radši přinesl dva a radši jsem si přinesl tři.
Šampus je pro buzíky, pro které nic nemáme, ale otevřem si tady 16-stupňovej budvar. Nebudem ho nikam stříkat, protože neplejtváme, ale otevřeme všechny ty flašky. A jestli se chcete někdo napít, tak pojďte dost blízko, že jsou to fakt jenom třetinky. Ale počkejte, až to pokří. Protože já těm dnes tuků z Mineral Collapse přeju jenom a jenom to nejlepší, protože jsou to fakt dobrý kluci, ale to je všichni víte, takže to je zbytečný. Takže, ještě předtím, než jsem zval Antifa Hooligans a různý bohemácký ty, a příprava tak podobně. Takže já teďka tady před váma všema křtím první debutovou desku Mineral Collapse a doufám, že je první a ne poslední a přeju jim jako správný motor, aby nikdy neměli žízeň. Bohemácký pozdravy. Takže pokračuje. Bohemácký nás, který tady každý tleskáme. Budou rád Mad Pix, Mataloři z Brna, takže nikam nechoďte a pak bude after party, která bude tak divoká, jak jenom vy budete chtít. Takže nikam nechoďte, vole. Díky za pozornost a Mineral Collapse! Kukum z Edmentsol, což je přijeli, kukum z Orvej, kukum z Midpix. Takže se budeme dosmát, vole, jo? Se poděkovat vám všem, že jsme se s náma přišli pokřtít, to si to odvážíme. A tenhle song je pro vás, pro všechny. Takým se klátko. Máme tu vás. Abyste věděli, na co se můžete do panu samé, já to vás slyšeli. Takže tady máme Rašo Druhý, tady jste Ruška, tak ho si víte. Vyznáme dneska poprvý. Taky. A pak svůj pán zčuráci. Takže děkujeme všem, tohle je jenom pro vás. Jdem to rozjet pořádně. Yeah.
je super! Díky moc, Duško! Podlesk na Duška! Prosím vás, ještě má kasím na dobré. Je dobrý, je dobrý. Pičo, že zprasil všechno. Dobrý, dobrý to bylo. Jako ne, to je zpičený ranky, vole. Let's go.